Viva Academia, viva profesores, viva Academia, viva profesores, viva membrum coliber, viva membra crediber, semes infore, semes infore. Listopad patří studentům. Albertov patří studentům. Tak já mnohokrát děkuji profesoru Gašovi a nyní bych poprosil další ze zástupyň právě studentů, a to konkrétně místopředsedkyni studentské komory Rady vysokých škol Barboru Štůlovou. Vážené studentky a studenti, milí přítomní, je mi velkou ctí, že tady dnes před vámi můžu vystoupit a promluvit. Dnešní setkání je výjimečné především tím, že posouvá hranice kontinuity s historií dál za hranice běžných pietních setkání. Ukazuje, že myšlenky pulzující v letech 1939 a 1989 nevyprchaly a nejsou jenom frázemi, které si každý rok připomínáme. Skutečnost, že se během několika málo dní dokázali propojit studenti a vysoké školy ze všech koutů republiky, potvrzuje, že akademické obce a její členky a členové jsou stále tou hybnou silou ve společnosti tak, jako tomu bylo v minulosti. Zvláště pak během historických událostí, které si dnes připomínáme. 17. listopad vždy byl a bude svátkem studentstva. Tím, že jsme se dnes tady sešli, dokazujeme, že to není jenom datum, během kterého se musíme zvednout od svých každodenních starostí a přesunout se k památníku. Je to den, během kterého se chceme zvednout, chceme se sejít se svými kolegy a přáteli a chceme si připomenout jedny z nejdůležitějších událostí našich dějin. Chceme vyjádřit úctu těm, kteří bojovali za to, že dnes svobodně studujeme, pracujeme a cestujeme. Také těm, kteří cítili povinnost vyjádřit svůj názor navzdory tomu, jaké důsledky pro ně mohlo mít jejich jednání. Jistě, i za odhodláním Jana Opletala a všech dalších tehdejších studentek a studentů vyjádřit svůj názor a postavit se nacistickému teroru stálo právě takové zdánlivě nepatrné rozhodnutí, o kterém si nikdo z nich v tu chvíli nepomyslel, že může ovlivnit další dějiny. Ohlas osudu českých studentů z roku 1939 však byl ve světě velký. Tím se také tento den stal symbolem odporu studentstva proti teroru a nesvobodě všeho druhu. Smrt Jana Opletala a události obou 17. listopadů mají nadčasový význam. Připomínají nám ideály svobody a demokracie, na kterých nestojí naše společnost. Je proto naší povinností předávat toto poselství dále a svobodu a demokracii dbát. Osobně jsem byla v úterý 17. listopadu 2015 mezi několika šťastlivci, kteří se dostali sem na Albertově až k památníku. Nebylo však vůbec lehké projít přes zátarasy. Myslím, že pietní místo, tak důležité pro studenty, by mělo zůstat v tento významný den volně přístupné.
prostoru byli po přesvědčivých argumentech vpuštěni páni rektoři a po zárukách těchto vážených představitelů univerzit i pár dalších z nás. Zbytek studujících, kteří měli úplně stejné právo uctít památku, se na toto místo nedostal. Z celé situace jsem měla velmi rozporuplné pocity. O to hůře jsem se cítila o pár hodin později, když jsem se dozvěděla, že se k památníku nedostali ani další studenti, kteří chtěli položit květiny a zapálit svíčku. Naproti tomu se do prostoru během odpoledne dostali úplně jiní lidé za úplně jiným účelem. Hamba. Ano, hamba. Neschvaluji zneužívání pamětního místa ani času k jakékoliv politické akci, která má navíc populistický ráz. Slovo svoboda je v poslední době čím dál více skloňováno v různých protichůdných pádech a zneužíváno v projevech, které mají xenofobní a rasistický podtext. Každý z nás by si měl uvědomit, že svoboda není jenom naše právo. Je to i povinnost. Je to povinnost čerpat svobodu, ale tak povinnost nejen čerpat svobodu, ale také ji dávat lidem, kteří sdílí místo v této zemi a na této planetě s námi. Myšlenkám, které pro nás zanechali aktéři historických událostí, které si dnes tady připomínáme. Snažme se dostát svobodě v pravém slova smyslu. Nenechme se vystrašit těmi, kteří se nás snaží každý den rozvrátit. Hledejme cestu ke společnému dialogu a konsenzu. Jedině společně můžeme tvořit demokratickou společnost tak, jako tomu bylo v minulosti, a tak, jako tomu je dnes a tady. Když ne teď, a kdo, když ne my. Děkuju za pozornost. Já mnohokrát děkuji Barboře Štubové za velice inspirativní slova. A nyní bych poprosil další studentku, konkrétně Martu Harazimovič, aby také přistoupila k mikrofonu. Vážení kolegové, vážené kolegyně, vážení přítomní. Úterní události, kde bylo našim kolegům znemožněno tradičním způsobem uctit památku 17. listopadu, naplnili mnohé z nás pocitem hlubokého pohoršení. Měli bychom ale mít vždy na paměti, že tím, co činí tradici živou, není pouhý rituál. Možná, že bychom měli těmto nejmenovaným strůjcům této situace vlastně poděkovat. V konfrontaci s jejich skandálním jednáním je totiž nyní jasné, že Den boje za svobodu a demokracii není pouhým sloganem. Smyslem 17. listopadu je oslava hodnot. Jsou to hodnoty jako svoboda projevu, svoboda vyznání, svoboda shromažďování, svoboda názoru a také občanská angažovanost ve věci veřejných. Tím, co nám ale odkázali studentští hrdinové z let 1939 a 1989, je také odvaha vyslovit jasné ne. Ne lží, ne aroganci moci, ne štvaní jedněch proti druhým, ne politickému obchodování s lidským strachem. Patrně právě tato odvaha postavit se proti nenávisti je
právě tato odvaha postavit se proti nenávisti a zastat se těch, jsou jejím terčem, je tím, po čem i naše doba volá nejvíc. Sešli jsme se dnes tady v bezprecedentně hojném počtu. Neměli bychom se ale nyní uspokojit tím, že i my jsme tady a teď měli ten svůj Albertov. Skutečným uctěním památky 17. listopadu je přijmout jeho univerzální odkaz jako výzvu pro současnost. Jako výzvu ke každodennímu jednání. Jako výzvu k zodpovědnému a nebojácnému utvaření tohoto světa. Možná, že i my máme holé ruce. Před urážkami se ale nemusíme obhajovat ani rukama, ani křikem. Naši obhajovou, ať je vždy naše konání. Protože kdo když ne my? Děkuju. Kolegyně a milí kolegové, vážená akademická obce a vážení všichni přítomní, kteří jste dnes na Albertov přišli. Já bych vás nyní poprosil, abychom památku, kterou nám symbolizuje toto místo, uctili tak nějak pietně, a to tedy minutou ticha. A minutou ticha, při které bych vás poprosil, abychom nevzpomínali pouze na aktéry roku 1939 a 1989, ale také za ty, kteří i dnes bojují za svobodu a nebo jsou obětmi čiré nenávisti. A to nejen v Evropě. Prosím vás tedy nyní o minutu ticha. Já vám mnohokrát děkuji a tímto bych chtěl znovu velmi poděkovat vám všem, kteří jste přišli tady na místo, a to nejen těm, kteří jsou praští, ale také těm, kteří přijeli z různých koutů České republiky. Myslím si, že je to velmi symbolické, že jsme se tady takhle všichni a v takovémhle počtu na Albertově sešli. Děkuji mnohokrát. Vzhledem k tomu, že nám toho 17. Bára, že jo? Ano, já jsem Barbora. Barboro, prosím vás, můžete úplně jenom kratice, jaký jste měla pocit, když jste byla dojatá několikrát, když jste mluvila. Co vás ano. Dojalo? Když jste dojala teda mě taky. Jo, děkuju. Co vás na tom dojalo, jestli se můžu zeptat? Mě hrozně potěšilo, kolik se tady sešlo lidí, kolik se tady sešlo studentů, že to nebyli studenti jenom z Prahy, ale že přijeli právě i z Brna, co já vím, tak ze Zlína, z Ostravy a podobně, z Olomouce. A jako v podstatě jednoduše ta energie, která šla od těch lidí, byla strašně silná a strašně v podstatě příjemná. Laskavá, přesně tak. Strašně příjemná, prostě laskavá. Jestli můžu za sebe, jako kdyby ta atmosféra byla tak úplně odlišná od toho, co se tady dělo, toho 17. No, to na to už jako radši nevzpomíná. Já jsem tu byla dřív, než se tady děla ta demonstrace 17. Já jsem tady byla už někdy po 11. hodině a právě díky pánům rektorům jsem se sem dostala, protože jsme šli přímo z Žitné ulice, kde jsme pořádali jako Studentská komora Rady vysokých škol pětní akt. A jenom díky nim jsem se sem dostala, přesto to tady bylo, ještě tady nebyly ty demonstranti a už tady byla jako nepříjemná taková atmosféra,
v podstatě tady byli všude těžko oděnci, vůbec nás sem nechtěli pustit. Potom nás tady kontrolovali u toho památníku, vlastně co tu děláme, bylo to... Nebylo, vůbec se nemohli uvolnit, bylo cítit, že prostě to napětí tady je v tom prostoru. A dneska to bylo, to je protipol, úplný protipol. Můžu se zeptat, co studujete? Já studuju pedagogickou fakultu jeho České univerzity. A zeptej se na ten 89. a 39. Váry. Tak se zeptej ty, já to neumím, ty jsi chytřejší. Jako když máš ty dvě hnutí, byly v 60. letech a potom 89. Co si myslíš o té síle studentů? Proč oni vždycky lidi jsou u té změny? V 60. letech? Protože podle mě studenti mají v sobě tu sílu, ten elán, energii, ještě nejsou jakoby tím životem takový unavení třeba, nebo mají v sobě tu energii a sílu něco měnit. Myslím si, že... Děkuju, vedete slova z úst, nebo respektive já už jsem tak vynervovaná, že mi ani nechodí na ten jazyk tak rychle. Ale myslím si, že to jsou právě, že ty studenti v sobě cítí tu naději, že můžou něco společně změnit. Přece jenom jednodušší, mají víc času se spolu scházet, mluvit o tom, hovořit a mají v sobě tu energii, mají ty ideály, no. Ty ideály, to je to slovo. Já vás bylo dneska vidět, my jsme filmaři s Oblou a jak vás hodně bylo vidět, jak jste se jakoby propojila i nějak, já jsem trošku věřím na věci metafyzické a mám prostě pocit, že došlo k propojení s těma lidma, s těma bytostma, kteří tohle žili. Já jsem to viděl ve vašich očích. Vy jste se, jak se říká hezky česky, odprdla asi dvakrát. Jestli se nezlobíte, že to takhle říkám, vy jste... Ne, ta energie, říkám, od těch lidí šla tak silná, že já jsem si to potřeba vydechnout. To snad už nebyla ani moje nervozita, která byla tak velká předtím, ale bylo to opravdu ten to pozitivní, co šlo tady odsud, z této strany pódia. A to bylo hrozně příjemné. Pro mě to bylo opravdu příjemné. Báro, jdeš položit kytku tam, nebo? A myslíš, že tam projdeme s Bárou? Budeme razit cestu. Jo, ale to děkujem. Tak prosím, děkuji vám. Děkuji, ahoj. Děkuji moc. Mám kanál na YouTube a ještě dneska zveřejním celý tohleto Igor Chau. Ne, já si jenom říkám, že to budu na YouTube. Ano, to je prosím. Tak, vyrazím. Děkuji, já si to najdu. Jo, tak asi prý vyrážím. Já mám naštěstí tady koordinátory, protože bez nich já jsem takový chaotik. Tak oni mě berou. Můžu se zeptat, dojímá vás to? Nebo jaký máte pocity? Nechci vám to jako imputovat, jo, ale... S jakýma pocitama? Vy jste teďko studentka, nebo dřívější studentka? Teďka jsem ještě studentka. Jo, a co studujete? Biologii tady. Vy jste se podívala na kolegyně, jestli je to biologie? Ne, já strašně nerada mluvím někde. My studujeme prostě spolu, takže proto se podívala. A hlavně já strašně nerada mluvím a obzvlášť prostě na něco. Zapálenou svíčku budete hlasit. Určitě. Tak jsem doufala, jestli ona nechce mluvit víc. A jenom jednou větou, jak to na vás zapůsobilo? Na mě zapůsobilo dobře, že se to dalo oslavit i takovými slovy bez nějakého prostě nabízení nějaké nenávisti, která prostě k tomuhle svátku absolutně nepatří. Ale bohužel jsem to neslyšela celé, takže nemůžu říct jako... Jde to celý na YouTube. Jo. Myslím, že použiju ten slogan 17. listopadu 3 studentů. Bude to dneska večer. Dobře. No. Tak hezký den. Vám taky. Děkuju.
Viva membrum cordibet, viva membrum.